Milé děti, dnes vám povím pohádku o vražedkyni, která se jmenuje Kateřina z Komárova, která ubližovala svým poddaným. Nehezky. Kateřina z Komárova, provdaná Bechyňová z Lažan, která zemřela 15. března 1534 v Praze a neví se, kdy se narodila, jelikož o ní není moc informací a jediný důkaz je v Praze na Pražském hradě v archívu na jednom listě o tom, co se vlastně stalo. Takže je dnes již nepříliš známou šlechtičnou 16. století, která proslula ve své době brutálními vraždami svých podaných a u které se nabízí srovnání s mnohem známější Alžbětou Bátory. Takže to uvidíme, no. Malinko se lišili, no. Káťa jich zabila mín. Kateřina pocházela z nepříliš významného rodu pánů z Komárova. Jejím manželem se stal Jan Bechyň z Lažan, karlštejnský purkrabí, sezením na Pičíně na Příbramsku. Bechyňová z Lažan byla významnějším rodem než komárovští, proto svatba znamenala pro Kateřinu jistý společenský vzestup. Jan Bechyně musel zastávat svůj úřad na Karlštejně a proto správu panství vedla právě jeho žena. Nehezky. Pro podané nastaly tvrdé časy, protože Kateřina za prohřešky podaným udílela neuvěřitelně tvrdé tresty. Trýznění někteří nevydrželi a zemřeli a ti, kdo vydrželi, nesli si následky po zbytek života. Takže to byla pěkná rajda. Naše milá Káťa řezala oběti nožem a do ran jiným sypala sůl. Jiným strhávala pruhy z kůže ze zad a další polévala rvoucím máslem. Jan Bechyně měl v úřadě karlštejnského prokrabího vleklé neschody s děkanem karlštejnské kapituly, jenž byl Václav Hájek z Libočan, později autor známé kroniky. K děkanovi se donesli zvěsti o počínání paní Kateřiny a naše upozornil jejího manžela Jana. Tento vzal jako provokaci a podal na děkana žalobu. Soudní tribunál jimuž předsedal Vojtěch z Perlštejna, který v roce 1533 dal prozkoumat dění na Pičíně. jo, tam jsou asi pěkný piče. Předvolání svědkové z řad pičínských poddaných měli však strach a paní Kateřinu při výsleších označovali vesměs jako vlídnou a hodnou paní. Až do chvíle, kdy byl soudem vyslechnut pražský občan, příbuzný jedné z obětí. Vzhledem k tomu, že působil v Praze, nemohla se mu paní Kateřina mstít. Ten označil Kateřinu za vražednici své příbuzné. Jeho příklad povzbudil řadu poddaných a ti své výpovědi změnili dle pravdy. Kateřina nakonec přiznala 14 vražd poddaných, některé prameny však uvádějí domněnku, že obětí mohlo být až 30. Soudní tribunál vynesl na české poměry neobvyklý rozsudek. Paní Kateřina měla být uvězněna a ponechána ve vězení zcela svému osudu. V podstatě by se dalo hovořit o rozsudku smrti hladem. Kateřina byla umístěna do pražské věže Mihulka na hradě v Praze a zde v březnu 1534 zemřela. Dva dny po ní překvapivě zemřel její soudce Vojtěch z Perlštejna. To se stalo předmětem spekulací, kdy její Kateřina stáhla sebou. Já jsem se dočet, že ona prý, když odcházela do té věže, tak mu řekla jediný slovo. Zdechneš. No a tady se prostě vybízí otázka, ono jich je víc. No. On byl prý možná otrávený. Možná se mstí ten její manžel. Pro Jana Bechyně neměl tragický případ zločinu jeho ženy vůbec žádné následky. Po čase byl jmenován nejvyšším zemským písařem a v tomto úřadě se trval až do roku 1547, kdy zemřel. Jinak k té její smrti 27. února 1534 je purkrabienka vsazena do věže, kde jí trýznění hladem až do 15. března, kdy vydechla naposledy. To znamená, 16 dní tam byla ve tmě, v zimě, hlady. Dokonce si prý z hladu okouše vlastní prsty. Se divím, že si neokousela i uši do špičat. Právě v zoufalství nad svým osudem údajně Kateřina z Komárova sešle kletbu na svého soudce.
No, oni neví, no, jak umřel. Tam to bylo hodně ututlaný. A jelikož on měl asi nějakou nemoc, tak byl pohřbený bez obřadu. Prý měl na sobě nějaký puchejře, no. Tak buď ho otrávili, nebo puchejře mohl mít filcky, jo. V té době úplně normální. Tak to je asi tak všechno, no. Tak se mějte fajn a příště zase zdar.